In a stolen car.
tě ještě být. Už pak nevíš, co je dál, že? Tady je znamý, ale dobrý. Ty vole, ty si to chcete. Ha ha.
Thank you.
Oh!
to chce? Dobrý víča. Dobrý. Ještě lepší. A je to. Teď tam blbě si. Čistý, vole. A tady jde to. Pokud se dopředu, jako. Je tam, dobrý. Nezdá, ale... Pojď minimum. Keep you in my heart.
úplně dlouho. Já se bojím. Půlce tomu dej, vole. Mám motor. Good.